Lvosická knihovna uspořádala další ze svých autorských čtení. Tentokrát se převážně čtenářkám představila spisovatelka Martina Bittnerová. Narodila se v roce 1975 v Novém Městě na Moravě. Je autorkou povídek a popularizačních článků o významných českých osobnostech minulosti. Dlouhodobě se zajímá o literární historii s důrazem na 19. století. Publikovala v mnoha časopisech a ezinech. V říjnu roku 2011 debutovala první samostatnou knihou spisovatelky a Eros. V roce 2012 vyšla druhá kniha Utajené životy slavných Čechů a na jaře 2013 povídková kniha s názvem Na nevěru se neumírá. Do Lvosické knihovny přijela představit svoji předposlední knihu Utajené životy slavných Češek, která navazuje na předchozí tituly Utajené životy slavných Čechů a spisovatelky a Eros. Kniha opět odhaluje pět nevšedních ženských osudů, včetně jejich stínných a méně lichotivých stránek. Básnířka Simoneta Buonacini se dvakrát nezrovna šťastně vdala a experimentovala s narkotiky. Obdivuhodná herečka Leopoldina Ortová de Pauli žila s nevěrníkem a zároveň největším podvodníkem své doby. A dcera Boženy Němcové Teodora dávala přednost hudbě před literaturou a pořídila si nemanželské dítě. Poslední kniha Martiny Bittnerové vyšla letos a pojednává o láskách Boženy Němcové.